Beru sugarcane. Mám víc. Sadíš se? Já mám 4. Já mám víc. Takový 2. Mám víc. Tak enchant sem hodím. Hoď tam enchant. Tak. A jednu knihovnu. No to je kretyl, LP. Hej, kretyle! Kreténe? To já jsem chtěl zkusit 2, víš. Ale ty, ty máš ale pěknou prdelku, ty bys mrdal o 106. Ty mám ty říkají, co mám vrdaň, ty plázon. Ne. Já jsem normální. Já jakoby nejsem gay, já jenom rád strkám kokota kam se dá. Tak a kdyby si to nesmíš nikam chodit. Ty zavřem do jednoho prostoru 1x1. Jasně, že jo. Prostě to strkám kam se dá. No a co si do toho prostoru 1x1 udělá tak velkou díru, že to bude 2x2. Pro mě za mě můžeš si udělat díru do koláče a můžeš do toho mrdat. Ale koláč je dobrý, pak to se to nedá jíst. Koláč je sladký a vynikající jako ženská, pořádná. Pořádnými kozy. Ty vole, taky já vládno jsem ještě nikdy nepotkal. A bude dobrý nahoru, on si taky dá z každého prdel. Ne, že bych si dělal prdel, ale chtěl bych někoho rozesmát. Vyšlo to? Jo. Já jsem se jako tomu... Jen aby to nevyšlo, jinak ti fakt omrdám to prdel. Já na to mám buňky, to si piš. Kare. Máš bílý? No, teďka tady ten buzerant to tady nahrává, ten klety. Už ne. To nahrává a dává to teďka na YouTube.